Máme před sebou flashovou hru, jejímž cílem je propašovat za jednotlivé firewally logickou bombu. Zdrojový kód této hry je zašifrován a proto není snadné získat algoritmus pro tvorbu kontrolního haše. Půjdeme na to standardním postupem a otevřeme si doplněk TemperData. Hru opětovně načteme a podíváme se na zachycenou komunikaci. Vidíme, že kromě samotné flashové hry se nám načítá ze stejného umístění i nějaký soubor data XML. Z kontextové nabídky tedy vybereme otevření v novém okně prohlížeče a podíváme se, co tento soubor obsahuje. Vidíme, že se jedná o konfigurační soubor k flashové hře, který obsahuje definici pro umístění a rychlost jednotlivých firewallů a pohybujícího se počítače. Naším cílem se tedy stane změna obsahu tohoto souboru ve chvíli, kdy si ho flashová hra vyžádá a server jí tento soubor vlastně vrací. My zachytíme tu komunikaci a pozměníme tady jednotlivé hodnoty. Tentokrát už nám nebude stačit doplněk TemperData, protože ten nám neumožní pozměňovat vlastně ty data, která jsou vracena webovým serverem. Takže si otevřeme aplikaci WebScarab a musíme si nastavit webový prohlížeč, aby používal proxy na localhostu a implicitní port pro WebScarab je nastavený 8008. Ve WebScarabu si můžeme ještě na záložce proxy listeners ověřit, že skutečně naslouchá na portu 8008 a na kartě Manual Edit si zaškrtneme zachytávání odpovědí a budou nás zajímat vlastně odpovědi typu application XML. Teď je potřeba WebScarab zrestartovat. Tak ověříme si, že nastavení zůstalo. V prohlížeči je potřeba ještě vymazat mezipaměť, protože Flash si pamatuje ten XML soubor, ten jeho obsah, takže tím, že vymažeme cache paměť, tak dojde k jeho novému načtení. Když tedy nyní načteme tu hru znova, tak vidíme, že nám WebScarab zachytil tu odpověď, kde máme možnost pozměnit jednotlivé hodnoty, takže počítač posuneme na pozici řekněme 330 a rozmezí, ve kterým se bude pohybovat, bude třeba 60 až 70. Tak, předáme a když se nyní pustíme do hry, tak vidíme, že počítač nám tady poskakuje, kde jsme chtěli a můžeme sbírat jednotlivé body. Tak, teď se ještě podíváme na výsledkovou listinu. Vidíme, že 900 nám bohatě stačí, tak to ještě zaokrouhlíme na 1000 a necháme se zničit. Tak, zničení se nám moc nedaří, konečně. Tak, a odešleme výsledek a podíváme se, že se podařilo.